Ahoj dědo, babi, co děláte? Babi, prosím tě, řekni mu něco. Hele. Babi, co děláte? Loupu brambory. Nic nedělám, zlato. Co ty? Nevej bys. Co ty? Dědu. Ne, co ty? Stačí ukážku. Řekni ahoj dědo, zamávej nám. Co? Aj ty, to je jedno, stejnak nevím. Co ty máča? No co tu máš? Ahoj Tomášku. K tvým narozeninám ti dneska přejeme hodně štěstí, zdraví a spokojenosti. Ať se ti daří a ať nemáš v životě žádné velké problémy. Tomišku, ahoj. My ti přejeme k těm tvým krásným narozeninám, i když ne ještě k 18 to teprve přijde. Hodně zdraví, úspěchu a ať se ti daří jak v životě, tak ve škole. Všechno nejlepší. Přeje babička a děda, jo? Ahoj. Tak Tomi, já ti přeju všechno nejlepší, hodně zdraví, hodně spokojenosti, hodně životních úspěchů. Ať se ti daří. Jdeme tomu ceceta. Je. A nej tam učitel. A ty nej tady točí se. Co je? A do kovačky. No tata. Švihej telefon vypnout, protože nesmíš natáčet prej, takže to vypni. Tož ne. Nesmí se to vypnout okamžitě. Až tam. Tak tady. Co je to? Obráceně. Udělej to ještě jednou. Ty bys věděl, to není normální. Ale ještě jednou. Dost! A to taky, tohle to dost je taky hezký od tebe. No. No. A tam to taky je, co? Jak to děláš to? Hele. Tou pusou, jak to děláš? Já to nedělám pusou. Tak ty to děláš, to takhle děláš? No. Jak to děláš?
Jetzt feiern sie wieder das Stadtfest. Ja, man hört ihre Stimmen. Man sieht noch immer ihre Schatten. Aber keiner ist mehr da. Dabei hätte es so schön sein können, in dieser Stadt zu leben. Aber schau, selbst die Geister der früheren Bewohner dieser Stadt streiten sich noch immer. Offensichtlich haben sie noch immer nichts dazugelernt. Und das Feuerross erledigt Ojetikers Rache. Ich werde mit dem Pferd reden. Du? Bist du ein Wachachawaka? Vielleicht schon bald. Hau Cola. Joe, Cascade, hey. Hey, Chu, yeah. Chukawaka. Das Pferd folgt dir tatsächlich. Atanikei. Chukawaka. Das ist ja fantastisch. Nein, das ist die Prophezeiung. Wie? Das ist ja unglaublich. Das muss das Paradies sein. Und nochmals nein. Du siehst gerade ganz einfach die Welt, in der wir in Zukunft leben könnten. Wie, was meinst du damit? Der Tag wird kommen, an dem die Menschen aufhören werden, die Erde auszurauben. Der Tag wird kommen, an dem sie erkennen werden, dass man diese Welt wie einen Schatz pflegen muss. An diesem Tag werden alle Menschen endlich erkennen, wie reich sie beschenkt worden sind. Koukněte se na mě a zamávejte mi. Ahoj. No jo, babičko. Obývám. Nikoho neobývám. To jejte. Já to tu natáčím, co děláte. To víš, že jo, natáčej. Ty neděláš nic, tak co bys taky nemohl natáčet. Ty jsi línej jak... Ty umíš pomáhat. Já Když ne. neumíš pomáhat, tak tady sem chodit nebudeš. Že ani jsi nám nepomohl. S ničím. S ničím. Já myslel, že s něčím pomůžeš. Kulový. Co to je tady to? Tady je dotýk. A můžeš to poslat mamince, jak nám pomáháš. Tady je dotýk. Je to mám to. Pošli to tam hned. Jak pomáháš hodně, jak tě bolí ruce z toho, jak si líne jako všiva. Teteček se dají do tatuta. Se dají tatuju to dmešek. Babičku miluju. No, babičko, milujte. Jo, tady si to odlepilo. Aj. Teď musíme ty lapičky, víš, to je konec. Tady. Jo, už jedu s koncem. Hej, ty tady teďko nešlapej. To ne. Tady mám čárovičky. Matejte, babičko, tetku, babu, matejte, babičko, tetku, babu, matejte, babičko, tetku, matejte, babu, tetku. Tatu, jsem babi se to dočíal.
Už to mají otojí. Já teďko budu motat, jo? Ahoj, ty to má to. Jsi nemocná. Ale. No. Hotový. Dědo, dej si bacha na tu babičku. Jo, teď voda furt provokuje, ty vole, to je. Já ti dám kdo ona. Jo. Si říkám. Dej tu ruku pryč. Už tady nechtěla teďko zase. Co? No zamíchej to radši. Proč bych to míchal, to ještě No času protože... dost. Ty bylo, to tam bude krásně líp než celý den. No, jako bylo, je to takový všechno to, viď? Na hovno to Nedá se počasí. nic pořádně dělat. 4 kolečka jsme odvezli s babičkou. Jo, do toho, tam ještě je ten kontejner. Jo, je tam? Jo, a nechceme dědu někoho vyhodit, babičku třeba do kontejneru. No, že tam. To nemusíš, vole, tady je koště za rohem, to doletí, jo. Jdeš sám. Ale... A dávajte bacha na ten můj gulášek, jo, rodino. Skvěle, teďko jsme si to uvědomil, jsi byla drzá. No. Co? No? No co, Peťo, něco novýho, nebo... A ona na mě mluví a je otočila zády, vole. Jak to, že nemám hubu, tak k tobě, ne? Ukaž tu tvoji hubu, si říkala. Tak, jak máš otočenou. Jaký máš otočenou? Takhle? No, to je, vole, schání protézu, víš, tak dělá... No jo, no. No, prostě se podívat na tom, na kuželně. No, když jsem tam byl s tím zedníkem, ne, ale on dělat nemohl, ne, předtím. On dělat nemohl, protože to není doschlý, nebo dozralý prostě. Jo. A to si tam byl ráno, ale ne? No jasný, teď už jsem tam nebyl. Když jsem byl v práci do teďka, v krámu. Jsem se v krámu.